No ne! Tak, tady je máslíčka ještě. Ty jsou krásný, paní Huxala. Takhle. Tak švestkový knedlíky, to je kouzlo domova. Tak, s dovolením já si dám ještě cukříček. Prosím, cokoliv. Tak. No co pak toto, já ráda vařím, to víte? To je vidět, paní Huxala. Hlavně, když mám pro koho. Tak dobrou chuť. No. Sama pro sebe to mě ani tak nebaví. To si radši namažu chleba se sádlem. Ty jsou. Yeah. Jako od maminky. No. Aby si dovolení na trošičku máslíčka. Tak. Aby se nám to hezky barevně propojilo. No nejsou špatný. Jednou. To jsme byli na montáži v Egyptě. V Egyptě? V Egyptě, no. Já byl v Egyptě, na Kubě, v Indii, tak různě. A to jsme se ráno vám takhle vzpomínali na domov. A nějaký Viktor Nápravník, nejím to chamtivě, nezlobte se. Já jsem ráda, že vám chutná. Viktor Nápravník, to byla taková veselá kopa, z ničeho nic se takhle zasnil a povídá, kluci, já mám tak strašnou chuť na švestkový knedlík, až bych brečel. Skoro mu tekly slzy. Ale to víte, v Egyptě švestky, ne? Dovolej mi ještě trošku cukříčku. Prosím, cokoliv, no ale klukery, děkuji. Klukery pomáhal v kuchyni, najednou přinesl koš s mangem. Mango? Hm? To je takový to jejich ovoce, víte, vypadá to jako takový malej šišatej melounek. Malej a šišatej. Šišatej, možná jako hruštička, ale sladkej, lahodnej. Kuchař se tak na to mango kouká a potom povídá, víte co, kluci? Já do těch knedlíků, místo těch švestek, dám to mango. Co se může stát? A jak to dopadlo? Hrozně, paní Fuchsová. Hrozně. No ne, ty knedlíky byly dobrý, ale vonili jako dámský kadeřnictví. Dovolením ještě trošičku máslička. Nezlobíte se na mě. Jen papejte, papejte. Já se tu chovám jako doma. No dyť. A cítím se jako doma, paní Fuchsová. No to jsem ráda. A z těch knedlíků mám nejraději to mňumláníčko, podívejte se. To se to másičko propojí s tím tvaruškem, no, takhle se rozpracuje, rozmňamňá, ano, šoupne se hezky na vidličku a do pusinky. Mm.